Vítejte opět na Recetoxu. Dneska vám představím vysokoškolské studium pro všechny zájemce o biologii, které baví matematika. A to nejen teoreticky, ale i prakticky. Ještě jednou, matematika. Pokud vás to nevyděsilo, sledujte dál, abyste se dozvěděli, co vám matematická biologie a biomedicína nabízí. Díky tomuto programu se naučíte pracovat s daty. Dávat výsledky do biologických souvislostí pro vás nebude problém. Jednoduše řečeno, naučíte se získat informace tam, kde je ostatní nevidí. Přesně takový program nabízí Recetox. Je to ale pro vás? Máte rádi matematiku? Nezaleknete se informatiky a máte logické myšlení? Zajímá vás do toho ještě biologie nebo medicína? Tak to je přesně obor pro vás. Během studia se naučíte různé metody a postupy analýzy dat. A díky tomu najdete uplatnění v mnoha oblastech biologie a medicíny. Pomocí matematických metod a programování můžete dát laboratorním výsledkům úplně nový rozměr. Přihlásit se můžete na jednu ze dvou specializací. Tou první je biomedicínská bioinformatika. Práce informatiků ve filmech vypadá nějak takto. Skutečnost je však spíše tato. Budete analyzovat data z experimentů měřících tisíce různých typů molekul, jako jsou DNA, RNA a proteiny, s cílem osvětlit procesy klíčové pro fungování buněk, na kterých se podílejí. Druhá specializace je epidemiologie a modelování. Od roku 2020 jsme o epidemiologii mohli slyšet mnoho. Naučíte se vysvětlovat a modelovat souvislosti na úrovni jedinců a celých populací. Například vztah mezi vlastnostmi životního prostředí, životním stylem a vznikem různých onemocnění. Pojďme se podívat, jak vypadá studium. Jako studenti matematické biologie a biomedicíny nebudete trávit čas v laboratořích. Nejčastěji to budou počítačové učebny, statistiky a čísla. Porozumíte datům, naučíte se je vyhodnocovat a budete schopni vysvětlit jejich význam. Z tisíců neuspořádaných čísel získáte tu jednu zásadní informaci, která bude dávat smysl. A to je jedna z těch nejdůležitějších věcí, kterou se tady naučíte. Zajímá vás, co byste jako matematičtí biologové mohli dělat? Třeba studii, která dlouhodobě sleduje zdraví matek a dětí. Matematický biolog se specializací na epidemiologii může zkoumat, jaký vliv má stres matky během těhotenství na spánek dítěte. Bioinformatik na druhou stranu bude studovat vliv typu porodu na střevní mikrobiom dítěte. Jaké předměty vás během studia čekají? Zde je QR kód a u videa najdete další zajímavé odkazy. Úplně nejlépe vám studium matematické biologie a biomedicíny představí současní studenti a vyučující. Proč jsi vybrala tento program? Tak já si myslím, že taková univerzální zkušenost velké části matematických biologů je to, že nás na střední škole bavila jak matematika, tak biologie a vlastně jsme se snažili najít nějaký program, který tyto dva předměty dokáže nějak propojit. A já jsem zároveň chtěla i nějaký obor, který v sobě bude obsahovat trošku informatiky a proto jsem si vlastně vybrala specializaci biomedicínská bioinformatika. Po stredné škole som išla študovať čistú matematiku, ale tento odbor mi celkom nevyhovoval a tak som sa porozhliadla po niečom viac aplikovanom a našla som obor matematická biológia. Probíhá studium podľa tvých predstav, nebo ťa nakoniec niečo prekvapilo? Já si myslím, že žádné studium neprobíhá vždycky podle představ a že se vždycky ukáže nějaký zádrhel nebo tak, ale celkově jsem spokojený a až na pár vybraných předmětů, které mi třeba přišly zbytečné trošku nebo mě úplně tolik nezaujaly a nešly mi, tak si myslím, že tady nebylo nic, co by nějak mi stálo více v cestě a co by mi vadilo. Já jsem z začátku úplně neměla jasnou představu o tom, co studium matematické biologie bude obnášet. V prvních semestrech to bylo hodně obecné matematiky a biologie. Až později se začalo ukazovat, kolika různými směry se člověk může vlastně zabývat. A to si myslím, že mě velmi příjemně překvapilo. Co bys chtěla dělat po dokončení studia? Už počas mojho magisterského studia jsem začala pracovat na Ústave zdravotnických informací a statistiky a věnujem se analýze klinických dat, takže to je něco, co by som rada robila i naďalej. Kde bys rád našel uplatnění po škole? Já myslím, že z matematické biologie a z bioinformatiky, kterou studuju, se dá jít více směry a mě hodně baví spíše ta statistická část, která je zaměřená na medicínská data, takže rád bych se věnoval například nějakým klinickým studiím nebo právě zpracování dat z nemocnic a podobně. Čím se zabýváš ve své diplomové práci?
V mojej diplomovej práci modelujem náklady na hospitalizácie a snažím sa nájsť ukazovatele, ktoré by prispeli k optimalizácii uhrádzania zdravotnej starostlivosti. Ve své diplomové práci se momentálně zabývám vývojem multimetabolitového biomarkeru stárnutí u vlaštovky obecné. Ve své diplomové práci se zabývám predikcí toxicity látek na základě jejich chemické struktury. Kdo je typický student matematické biologie a biomedicíny? Typicky se jedná o studenta, kterého baví biologie a zajímá ho, jak to v přírodě funguje. Současně ho baví a jde mu matematika. Akorát úplně neví, jak obě oblasti spojit, protože je to taková netradiční kombinace oborů. V čem se studium liší od ostatních oborů? Vychováváme experty na zpracování a analýzu dat, kteří jsou schopni se orientovat v různých oblastech biologie, medicíny, statistiky, modelování a vlastně i programování a jsou tak schopni propojovat mezi oborový výzkum. Jak náročné jsou přijímačky? Přijímací zkoušky jsou jednotné s ostatními obory přírodovědecké fakulty, a to ve formě standardního testu studijních předpokladů. Zároveň je ale možné si požádat o prominutí přijímací zkoušky ve chvíli, kdy máte výborný prospěch, případně se účastníte různých olympiád a středoškolských odborných činností. Jakých zajímavých aktivit se studenti účastní? Naši studenti se aktivně zapojují do praktických aktivit spojených s výzkumem. Je to jednak v rámci specializovaných předmětů, kde vypracovávají semestrální projekt, a jednak v rámci své praktické bakalářské práce. A důležité je ale, aby je to bavilo, aby si tam našli něco, co je zaujalo. A zároveň každý rok pořádáme letní školu, která je takovým workshopem na vybrané zajímavé téma. Kolik studentů aktuálně studuje v programu? V bakalářském studiu máme momentálně 57 studentů. Jak složité je najít po absolvování matematické biologie a biomedicíny práci? Složité to není. Po datových analyticích je teď velká poptávka, nejenom v České republice, ale i celosvětově. A řada našich studentů si najde práci ještě předtím, než studium ukončí, takže ji vlastně ani vůbec nehledá. To nejdůležitější nakonec, uplatnění. Jak snadno najdete po škole práci? Řeknu to naprosto upřímně, zaměstnavatelé vám utrhnou ruce. Tento program nemá v České republice konkurenci. Žijeme v informačním věku plném dat a my běžní nematematici se v něm nevyznáme. Můžete zůstat ve vědě a výzkumu a vybrat si z nabídky Recetoxu, lékařské fakulty nebo zahraniční univerzity. Uplatnění najdete také ve státních institucích nebo na ústavech Akademie věd. Můžete jít rovnou do praxe, například do firem, které zpracovávají klinické studie nebo jiná zdravotnická data. Teď už víte všechno, co matematická biologie a biomedicína obnáší. Láká vás to? Mrkněte na odkaz nebo si rovnou podejte přihlášku. Mějte se hezky!